Milí dlouhodobí znečišťovatelé životního prostředí na Praze 13, Velké ohradě. Paní doktorko Lehka, pane Strnko, Davide Jelínku a další z našeho výboru. Myslíte, že bych vás po těch letech mohl opět poprosit o možnost vyhodit svůj odpad do našich kontejnerů, které stojí na pozemku magistrátu, který je tak laskavý a umožňuje nám je tu mít bezplatně? Protože já v současné době jsem bezradný. Nemám kam vyhodit odpad, protože těch kontejnerů máme kriticky nedostatek. Odmítáte přidat další, protože by to bylo jistě velmi drahé. Naši zajímaví členové SV to také nějak neřeší, ale volí si lidi jako jste vy pořád za členy našeho výboru a kontrolní komise. Ale abychom nemluvili jenom o vás, ještě se podíváme naproti, na dům. Kdyby třeba padl argument, vždyť přece, pane Béme, můžete odnést svůj odpad do vedlejších kontejnerů. No nemohu, protože ani druhé SVčko na tom není nejlépe. Jo. Prostě nepořádek. Toto se tady děje pořád, upozorňuji na to minimálně 4 roky, natočil jsem o tom už 8 videí. No a hold, už je to v takové fázi, že s tím asi budu muset pokračovat. Takže já vás poprosím, jestli byste mohli zajistit úklid. Dostalo se ke mně, že prý nechcete ani platit uklízečku, pár korun jí přidat, třeba nevím, 1000 korun měsíčně, aby třeba odnášela a uklízela kolem pozemku našeho domu, který tady také není náš, ale to přeci není argument. Pozemek jste koupit odmítli společně se SVJčkem. Tento také neustále zašpiněný. Takže, a nebo já nevím, no. Jestli to, nevím, poradíte mi, co s tím můžu dělat? Nebo to budete pořád svádět na všechny členy SVJ? Máte pravdu, ano. Pokud to budete svádět na členy SV, tak samozřejmě členové SVJ našeho, přece chtěla Janského, našeho společenství domu, mají vyšší odpovědnost než vy. No ale volí si ale vás a já jsem jedním z nich, ačkoliv tady já vás už nějakou dobu nevolím a vy mne také ne, pokud se hlásím o to, že bych vám pomohl a osobně vidím, jak všichni hlasujete, ne. Ačkoliv pak po mně chcete, abych za vámi chodil a řešil vlastně naše záležitosti. No a přesto, když za vámi přijdu, tak děláte vše pro to a vyhýbáte se mi, že ano. No, takže. Takže tímto vás oficiálně veřejně vyzývám a prosím, spíš prosím, ano, aby to bylo fakt slušné, v největší slušnosti udělejte prosím něco s těmi kontejnery směsnými, ať to nelítá do toho Prokopského údolí, ať můžeme být aspoň v něčem na sebe trošku pyšní. Jo, to přece, když to každý vidí, je to asi nejrušnější křižovatka na Velké ohradě. Prostě holt, máme smůlu v tom, že tady chodí dost lidí, i ze spoda nám sem vyhazovat odpadky, stejně tak jako tamhle naproti do toho tříděného odpadu, který také neřešíte. Já vím, že to není tyhle ty kontejnery už naše, že to je vlastně státu. Ale pro boha, tak jste přece lidi, abyste mohli pomoct oslovit nějaký ten úřad. A pokud to ten úřad odmítne řešit, tak abyste se aktivizovali, abyste prostě upozorňovali aspoň členy SVJ nebo na svých stránkách, co pro to děláte, pokud teda něco děláte, jakože vůbec nic nevidím. Abyste o tom psali, o co se snažíte, jaký je pokrok, abyste dělali tu trošku tu konstruktivní práci. Co, myslíte, že by to nešlo? Ty kontejnery také bývají neustále přeplněné, lítá to tady prostě všude. Nevidím vůbec žádné řešení z vaší strany dlouhodobě, spoustu let. Ale poznámky proti mně nebo Jiřím Duvkovi nebo dalším aktivním lidí, kteří se vás i bojí, nechodí na schůze, protože toho mají dost, to jsme také slyšeli od spoustu lidí. Tak prostě to je, jo, pomozte nám s tím trošku tady, ať na to nemusíme upozornit, jo, my bezplatně, zadarmo v naší prostě volné chvíli, které taky tolik nemáme, protože chodíme do práce a děláme spoustu věcí, tak vy za to máte aspoň nějaký ty drobný. Klidně si navyšte ten rozpočet, jestli na to nemáte nebo to nestíháte, o pár korun. A nebo prostě odstupte a nechte to dělat ty lidi, kteří tady mají skutečný zájem o to SVJ. Co říkáte, nešlo by to?
Jo, ty kontejnery jsou dvakrát v týdnu, ne stále přeplněné. Každou neděli, poslední rok, každou neděli je to tu přecpané, lítá to všude a vy nic. Pro boha přece to takhle nejde. Nebo ano. Vážně je to vaše vizitka, milí výbory a kontrolní komise. Opravdu o vás musím psát a medializovat ty věci. Mě to nebaví a na to nemám chuť. Já se potřebuji věnovat jiným věcem. Teď víte, co mám za webové stránky, čím se zabývám. Já nechci řešit vás. Řešte to vy, prosím. Prosím, řešte to vy. Nepatřete k největším znečišťovatelům na velké ohradě životního prostředí. A opravdu zamyslete se trošku nad sebou. Děkuji vám aspoň za ten čas, který jste věnovali tomu a čekali až do konce toho videa, co ten BEM řekne a co vás zase napíše nebo vypustí, ačkoliv to absolutně nebaví a nechtěl by to dělat, ale protože prostě se na to nemůže dívat, tak musí. Paní Lehka, paní doktorko přírodních věd, nebo čeho jste, speciálně právě na tyhle ty věci byste se mohla zaměřit. Pane Strnko, pane Jelínku, všichni ostatní, opravdu vás prosím, ponižuji se tak moc, poniklikáte vás prosím, řešte ty problémy tady u nás a za nás, ať nemusím tato ta videa natáčet a psát ty stupidní zbytečný články. Ach jo, já vám děkuji a budu v očekávání nějaký odpovědi, buď jestli vůbec nějaký, nebo zase nějaký pecky, kterou zase tady napíšete lidem na nástěnky, ale na tu naši nástěnku 2238 to záměrně nedáte. Ani za tu prosklenou, když se budete vymlouvat, že to tam někdo strhává a dáte to jenom všude jinde, na nás se zase vyprdnete, protože BEM. Tak se mějte hezky a dobrou noc. Dnes je 28.11.2019, 23 hodin 15 minut. Těšilo mě, na shledanou.